Vítejte u sledování dalších plzeňských vychloubání. Celý svět zná našeho slavného svatého Jana Nepomuckého a my se chlubíme do celého světa tím, že se narodil právě v našem plzeňském regionu, a to v přenádherném Nepomuku. Tam za mnou je kostel svatého Jana Nepomuckého, kde kdysi stával prý podle legendy jeho rodný dům. Ale když už budete na výletě, tak samozřejmě bude za to stát se chlubit i dalšími pamětihodnostmi. Já půjdu tím to směrem. A jen pár minut chůze z náměstí v Nepomuku a jsem na zámku Zelená hora a nás tady, milí diváci, vítá starosta obce Kláštera, pan Zdeněk Bartošek. Dobrý den. Dobrý den, já vás rád vítám na našem zámku a jak jste vidíte, stálo nás to hodně úsilí, aby nějakým způsobem dobře vypadal. Vy jste pyšní na to, že ve vašem katastru je objekt, který spravujete. Je čím se chlubit, že vaše obec je tou pověřenou tímto majetkem? Pyšný ne, ale chlubit ano. Jsem rád, protože je zde vidět práce hlavně občanů. Musím teda samozřejmě připomenout i kraj, který nám jako významně pomohl. A jsem rád, že o toto poutní místo je doopravdy zájem. Jak je pro vás významný zámek Zelená hora? Vy jste obec malá a takhle velký objekt s tak bohatou historií i řekněme slávou filmovou máte. Abych pravdu řekl, tak si málo kdo dokáže představit, co to všechno obnáší. Tento prostor se dá ztotožnit se zámkem Zbyroch, jak prostorově, tak i umístěním. Takže si dokážete představit, jaká náročnost to pro obec je. Penězi se nedá vyjádřit hodnota tohoto zámku. Ne, určitě nemluvím o penězích, chci se bavit o tom, že je to srdeční záležitost nejenom moje, ale i občanů, protože když upozorním na to, že byla vytvořena další replika panenky Marie Zelenohorské, kde významný podíl byl jak od občanů, tak od obce Klášter a potom k tomu i mikroregionu Nepomucko, si myslím, že to hovoří samo o sobě. Můžeme se chlubit také tím, že nejste hamižní v tom smyslu, že jste nechtěli oltář z neuraz. Ano, v Neurazích je druhá kopie panenky Marie Zelenohorské, je to oltář, který byl vytvořen zde pro Zelenou horu, ale při těch různých migračních věcech, které byly vojáci a tak dále, byl tento oltář přesunut tam a na základě toho, přestože nám Českobudějovická diecéze umožnila tento oltář převést do tohoto prostoru, jsme se rozhodli jít cestou moderním oltářem, moderní panenkou Mariou Zelenohorskou, která proběhla svěcením, dotýkáním přímo ve Vídni, kde je originál této sochy, který byl zde v obci Klášter kdysi dávno vytvořen. A vy jste tím dokázali, že máte srdce, lidské srdce, protože něco vám patří, je to v Neurazech, ale už si na to místní zvykli. Takže kdybyste jim to vzali, tak by zase jim něco scházelo. Ano, to srdce je správně řečeno, protože ta panenka Marie Zelenohorská je právě to srdce Zelené hory a bylo to poutní místo, přestože zde byl i svatý Vojtěch, jak je možno vidět zde ze stop v tomto kostele, kde požehnal, tak se chci vrátit k panence Marie Zelenohorské. Ano, je to poutní místo, kde se dokázalo sejít ve svém čase 5 až 7 tisíc věřících. Zelená hora je také známa tím slavným nálezem z roku 1817. Ano, je to z jedné strany falzifikát, z druhé strany pravdivý dokument, je to rukopis Zelenohorský, kde je vytvořeno památné místo a tento rukopis Zelenohorský je v Praze. Ač je zámek Zelená hora slavný svou bohatou historií, tak samozřejmě ještě ta světská sláva, sice polní tráva, také hraje svoji roli. V roce 92 tady byl natočen slavný český film. Ano, byl zde točen film Černý baroni. Příští rok je to přesně 25 let od tohoto natáčení a obec Klášter přemýšlí o videoprodukci zde na zámku s možností pozvat některých herců, kteří v tomto filmu hráli, i když jich samozřejmě bohužel hodně ubývá. My se chlubíme tím, že zámek Zelená hora
se nachází v našem plzeňském regionu. Jenom 35 km jihovýchodně od Plzně, hned vedle Nepomuku v katastru obce Kláštera. Ale tady v okolí ještě je spoustu dalšího zajímavého turistického. Můžete něco doporučit? Ano, já bych navázal právě přímo na naši obec, kde je vytvořená takzvaná trasa, kde jsou panely, jakým způsobem kdysi dávno klášter vyrůstal, kde skončil na jakých stavbách, a je zde i ten zásah Jana Žižky, který ten klášter obrátil v popel. Dále bychom mohli pokračovat Nepomukem, kde je kostel svatého Jana Nepomuckého, a nedaleko je i zámek Žinkovy. A právě kostel svatého Jana Nepomuckého je o ním místem podle legendy, kde se Jan Nepomucký narodil. To vše jenom půl hodinky autem od Plzně v ekologicky čisté krajině tady na Nepomucku. My se chlubíme, že i taková místa v našem plzeňském regionu jsou a že tady jsou takoví lidé, jako je pan Bartošek a jeho kolegové a spoluobčané z obce Kláštera, že se starají o renovaci tak významné památky, jako je Zelená hora. My vám děkujeme a chlubíme se vámi. Děkuju moc. Chci jenom pro lidičky, kteří mají rádi kulturu a výjezdy ven. Přijeďte, domluvme se a my jsme schopní tento zámek otevřít. Bude-li zájem, máme i my zájem. Děkuji. Určitě děkujeme a nezapomeňte se podívat občas na stránky obce Kláštera, kde najdete i termíny, kdy je tento objekt zpřístupněn. No, mějte se moc hezky, to byla plzeňská vychloubání a někdy zase. Naschledanou.